po návratu z vojny. Oj, vojáčku, nemáš moc náček. Začíná žít svou dospěláckou realitu. Doufám, že jsi to nerozmyslel. Vy jako myslíte, že já bych měl mistrovat třeťáky? Obklopen nevypočitatelnou mládeží. Co je, nemáte co na práci? Ale jo, ale tady je to zajímavější. Lukáš Vaculík v českém seriálovém hitu Třetí patro. V sobotu odpoledne na Joy Family.